Tajemství letu ČSA 540. Záhada trvá. A nebo ne? Československé státní aerolinie patřily ve své době k vyhledávaným i renomovaným leteckým dopravcům. A to nejen pro úroveň i kvalitu služeb na palubách všelijakých typů letadel, ale především pro zkušenosti pilotů i úroveň palubního personálu. Ve své době totiž značka ČSA znamenala prestiž, kvalitu i vysokou úroveň. Přes všechno ani jí nevyhnula se řada fatálních nehod. Jedna mezi nimi dosud zanechává stín drobných pochybností. Byl to pád letu OK 450 na dohled prahu dráhy letiště syrského Damašku v roce 1975. Byl letoun Ilyushin IL-62 sovětské výroby sestřelen nebo se stal obětí nešťastné chyby pilotů? Jisto není totiž ani dnes, přestože určité řešení se nabízí. Kapitola 1. Ilyushin IL-62. Ve druhé polovině 50. let se v Sovětském svazu začínala stále výrazněji prosazovat vnitrostátní i zahraniční letecká doprava. Státem kompletně ovládaná společnost Aeroflot nejen prodlužovala linie, navíc otevírala i nové trasy nebo pokračovala výstavba dalších letišť, otevírající nové možnosti leteckých spojení. Mezi roky 1950 až 1959 vzrostl objem letecké dopravy rovnou desetinásobně a sovětskou věrchušku tahle skutečnost donutila zabývat se stavbou úplně nové generace dopravních strojů. Ve světě studené války jistě hrála prim nová letadla určená zejména pro vojenské vzdušné síly, jenže v Sovětském svazu měla prestiž a úroveň leteckého cestování nepochybně též slabší, přesto pořád patrnou stopu politickou. Aeroflot přirozeně zabezpečoval spojení do zemí na oběžné dráze Moskvy, omezeně však i s kapitalistickou cizinou. V 60. letech létala sovětská dopravní letadla do Stockholmu, Londýna, Paříže, Bruselu nebo až do daleké exotické Havany na Kubě. Stávající letouny Ilyushin IL-18 nebo Tupolev Tu-114 jednoduše přestávaly dostačovat a bylo proto nutné vyvinout výkonnější a do jisté míry reprezentativnější typ dopravního stroje. Náměstek Rady ministrů Svazu sovětských socialistických republik Dmitrij Fjodorovič Ustinov na některém zasedání vznesl domněnku, zda by nebylo už na čase zastarávající flotilu dopraváků výrazně omlazovat. Zároveň se iniciativně přihlásil letecký konstruktér Sergej Vladimirovič Ilyushin, jehož konstruktéři o novém poháněném stroji výhradně turbinami už určitě diskutovali a půjčili si některé prvky z turbovrtulového dopraváku IL-18. Trvalo nějaký ten měsíc, než Rada ministrů Ilyushinův návrh odsouhlasila, jenže tehdy vývojáři na novém letounu alespoň teoreticky nutně pracovat už museli. V roce 1963, pouhý rok od souhlasu vrchního sovětu, tedy vzlétá zkušební prototyp a za knipl se posadil Vladimír Konstantinovič Kokinaki, šéf-pilot společnosti Ilyushin. Jednalo se o velmi zajímavý typ, když se totiž poprvé vznesl, byl zřejmě největším dopravním letadlem na světě, které současně mělo velikou naději nasazování na dlouhé trati z horní hranicí doletu na 8000 kilometrech. IL-62 poháněly 4 turbinové motory. Jejich typ se během následných verzí ale proměnil. První modely poháněly speciální vyrobené motory Kuzněcov NK8 a nástupné verze IL-62M nebo IL-62MK startovaly už s úspornějšími agregáty Solovjev D30K. Když se ručička rychloměru dostala až na konec svého číselníku, překročila snadno rychlost 850 km za hodinu. Jejich usazení do zadní části letadla pod směrovku ve tvaru písmene T umožnilo stavbu aerodynamicky zcela čistého křídla montovaného do středních částí trupu. Celkový dolnoplošník měl v prvních variantách kapacitu 100 až 125 pasažérů, posléze rostoucí až na 190 cestujících. Do služeb sovětských aerolinií IL-62 vstoupil až v roce 1967 prvním mezikontinentálním letem na trase z Moskvy do Montrealu. Postupně též nahrazoval Tupolevův Tu-114 poháněný turbovrtulovými motory. Jak se ale stalo, že se IL-62 dostal do hangáru československých aerolinek, které v 60. letech představovaly velmi moderního a především prestižního dopravce přinejmenším evropské úrovně? Docela snadno. Tehdy v letovém parku československých aerolinek neseděly pouze jenom sovětské stroje a flotila skýtala opravdu velikou paletu typů, od licenčně vyráběných strojů právě původem ze Sovětského svazu nebo britských strojů Bristol Britannia. Ty u nás letaly snad pouze jediný rok, ale přesto létaly.
Nebýt invaze vojsk Varšavské smlouvy, mohli naši piloti s legendárním nápisem OK Jet létat do dalekých zemí, jaké našinec tehdy znal takřka jen ze zeměpisných atlasů. S americkými stroji Douglas DC-8 nebo britskými Vickers VC-10. Po srpnových událostech bylo definitivně rozhodnuto o pronájmu sovětských Ilyushinů IL-62. Šlo o rozhodnutí na politickém základě, neboť parametry všech tří typů byly přinejmenším srovnatelné. Ale proč vlastně? ČSA totiž poohlíželi se po letadle schopném moderně, rychle, přesně podle filozofie společnosti, připravit pasažéry přes Atlantik a staré vrtulové nebo pomalé stroje toho už pomalu nebyly schopné dosáhnout. Vlivem událostí srpna 1968 bylo proto zahájeno jednání se Sověty o pronájmu a posléze koupi 6 IL-62. Následně ve zbarvení československého státního leteckého dopravce létalo do roku 1994 nejméně 13 letounů tohoto typu, každý pojmenovaný buď po městě, podniku, jeden ze strojů nesl pojmenování VSŽ Košice, nebo události. Nešťastný letoun, zřítivší se právě u syrského Damašku, létal totiž s imatrikulací OK DBF a byl pojmenován Brněnský veletrh. Kapitola 2. Let ČSA 540. Ať byla objednávka od Sovětů politická, jaká chtěla, IL-62 pořád byl strojem umožňujícím československým aeroliniím opravdu nebývalé rozšíření poskytovaných služeb se stávající vysokou úrovní. Dlužno dodat, ta tehdy nechtěná západní letadla by to jistě svedla také a nepochybně stejně dobře, ale jen opravdu velmi nedávno započala normalizace, je škrtem rudé propisky zamázla a československá společnost se znovu musela orientovat na Sovětský svaz. 29. října 1969 přibírají ČSA první IL-62 s imatrikulací OK YBA pojmenovaný Praha a záhy je otevřena první dálková linka na trase z Prahy do New Yorku s mezipřistáním v kanadském Montrealu. Dosud totiž československé státní aerolinie přes Velkou louži letaly pouze do Havany se stroji Bristol Britannia nebo Ilyushin IL-18D. Tohle byl prostě obrovský výkonnostní skok. Let OK 450, vypravený v srpnu 1975 z pražského letiště v Ruzini, směřoval na zcela opačnou stranu. Přistát měl po plánovaných 2 zastávkách až v íránském Teheránu. Je krátce před 7:30 19. srpna 1975. Letoun IL-62, pojmenovaný Brněnský veletrh s imatrikulací OK DBF, řeší s ruzínskou věží poslední předstartovní pokyny a pomalu roluje přes pojížděcí k odletové dráze. Tenhle Ilyushin patřil mezi nováčky a ve flotile československých aerolinek byl pouhé 2 roky s náletem 4000 letových hodin. Před letem prošel běžnou, ve své době velmi přísnou bezpečnostní kontrolou. Pokud by jí nebyl býval prošel, nemohl být k letu nasazen. Jenže OK DBF všechny body checklistu splnil a technici žádnou chybu nenalezli. Takže zatímco 117 pasažérů a 11 členů osádky čeká na start, piloti sunou stroj s bouřícími motory k odletovým drahám. Když už jsme u těch pilotů, jedna z diskutovaných verzí příčin havárie byl výrazný nevztah mezi oběma profesionály a že oba opravdovými profíky ve skutečnosti byli. Kapitán letadla Jan Gajdoš měl celkový nálet přes 18 000 letových hodin, z toho 3600 pouze s IL-62. Druhý pilot Stanislav Žižka měl odlétáno 14 500 hodin a na tomto typu nalétal přes 2800 hodin. Vedle pilotů měl kokpit ještě další 2 členy osádky, navigátora Františka Aulíka a palubního mechanika Karla Hasmana. Právě Žižka v letadle vůbec být ale neměl a byl povolán ze služební pohotovosti pro nemoc jiného letce a mezi Žižkou a Gajdošem panovala skutečně veliká nesnášenlivost. Mohla právě ona nepřátelství obou letců mít zásadní vliv na pozdější katastrofu? Vyloučit se to úplně nedá. Informací o průběhu letu je i dnes s odstupem mnoha desítek let od největší letecké katastrofy ČSA dostupno pouze jen velmi poskrovnu. Let měl ale probíhat normálně bez větších problémů a piloti mezi sebou komunikovat museli přinejmenším v technických náležitostech letu. Ačkoliv se někteří badatelé domnívají, že právě ona nekomunikace až vyslovená nevraživost mezi letci byla možnou příčinou pozdější tragédie. Po 3 hodinách se IL-62 chvíli po půlnoci dostává na dohled prvnímu z několika mezipřistání v syrském Damašku. Hodiny na letišti ukazovaly chvilku po půlnoci a letová kontrola udává československému dopraváku informace nutné k přistání i další meteorologické údaje.
Noc byla jasná, bezmračná a vanul velmi mírný vánek. Podle dostupných informací osádka OKDBF vysílanou relaci potvrdila a zahájila sestupový manévr. Za 4 až 5 minut po 1:45 ráno veškeré spojení s československým letounem a věží v Damašku končí a OKDBF se neozývá ani přes zpětná volání. Ani nemůže, protože IL-62, brněnský veletrh, právě skončil v plamenech nejméně 16 kilometrů od prahu dráhy letiště. Bilance havárie zůstala strašlivou. Nehodu přežili pouze 2 cestující. Jakási malá holčička, dosud nezjištěné národnosti, a 30letý arabský student. Jinak nikdo. Kapitola 3. Co se tedy stalo? To se s jistotou vlastně dodnes přesně neví. Na místo havárie okamžitě dorazili vojáci z nedaleké, asi 3 kilometry vzdálené vojenské posádky syrské armády. IL-62 mohl do palivových nádrží pojmout kolem 100 000 litrů paliva a po 3 hodinách letů většina v nádržích ještě zbyla. Proto byl devastující zejména vzniklý velmi dravý požár, který okamžitě po dopadu zachvátil podstatnou část zdevastovaného vraku. Jakákoliv záchranná práce byla drasticky komplikována samotnou lokací vraku, jehož trosky zůstaly roztroušené přibližně ve 2kilometrovém souvislém pásu. Letadlo havarovalo do hornaté, velmi obtížně přístupné oblasti na dohled od vysušeného jezera Utejbe. Když došlo k aktivaci všech záchranných složek i vyhlášení poplachu v syrských kasárnách, hasičům, sanitkám i vojákům trvalo téměř hodinu, než se ke kompletně zdemolovanému vraku dokázali neprostupným terénem prolámat. Největším nepřítelem objasnění příčin vedoucí k destrukci OKDBF byl právě oheň. Požár totiž dokonale zdevastoval vrak a znehodnotil i záznam černé skřínky natolik, až její informace byly téměř nevyhodnotitelné a nebylo je nijak možno použít. Takzvaná černá skřínka je ale dimenzována na takové teploty, jaké by požáru měly odolat, a nemožnost vyhodnotit údaje právě z oného záznamového zařízení zůstává jako přinejmenším podezřelá okolnost. Zároveň tahle skutečnost hrála určitou roli v konspiracích, podle kterých mělo dojít k zásahu československého Ilyushinu 62 raketou syrské protivzdušné obrany. Začátek vyšetřování připadl celkem logicky syrské straně, neboť Čechoslováci doletěli do Sýrie s velkým zpožděním a některé závěry vyšetřování jim nebyly poskytnuty. Syřané proto zahájili zjišťování příčin po vlastní ose. Přineslo docela zajímavé skutečnosti. Z povahy rozesetí trosek po oblasti byla nastolena myšlenka, že letoun pravděpodobně dopadl na zem v celku a zřejmě s už vysunutým podvozkem. Jakmile došlo ke kritickému nárazu, přední noha se jednoduše urvala. Letadlo dopadlo nejprve na pravé křídlo, to se též odlomilo a potom přišlo o zbytek podvozku. Ohromné tlaky odtrhly celý spodek, středovou část a poté i samotný ocas. Zbytek pekla dokonal následný požár, zachvacující dílem několika málo vteřin celou oblast havárie a zdemoloval zbytky vraků. Pravou příčinu vedoucí k hrůzné havárii Syřané ale nebyli schopni odhalit. Nebo ji nezjistili záměrně? Fakt, že letadlo na zem dopadlo v celku, totiž odporuje zásahu raketovou střelou, již by mohla být vypálena z oné syrské základny. Došlo by tím k zásahu a výbuchu ještě vysoko ve vzduchu a letadlo, respektive jeho trosky, dopadly by na mnohem větší ploše, než na kterou skutečně trosky vraku byly rozesety. Ba ani jejich postavení nenasvědčilo výbuchu, ať už na palubě letadla nebo v jeho bezprostředním okolí, vlivem výbuchu hlavice protivzdušné rakety. Tuhle skutečnost potvrdil i jediný přeživší, jenž byl schopen nějaké výpovědi, právě onen 30letý arabský student. Ten totiž podává svědectví, že ucítil jeden jediný náraz, který odpovídal právě do sednutí na zem. Až sekundu potom začalo se celé letadlo rozpadat a havárie tohoto studenta vymrštila ven a ve výpovědi se nic o výbuchu předcházejícímu pádu pranic nehovoří. Ke srovnání tak může docela dobře posloužit dosud neúplně objasněný útok na let JAT-367 o 3 roky dříve. Na palubě jugoslávského DC-9, náležícího společnosti Jugoslavenský aerotransport, následoval nástražný systém umístěný do zavazadla nejspíše rukou chorvatského ultranacionalisty z organizace Hrvatsky oslobodilačky Pokret a následná disperze trosek byla vytyčena mnoha kilometry v okruhu severočeského města Srbská Kamenice. U předmětného vraku IL-62 tomu tak nebylo a trosky tvořily naproti tomu souvislou stopu. Přestože v sousedním Libanonu v roce 1975 válečný konflikt se syrskou účastí doopravdy probíhal, bojiště bylo natolik vzdáleno, že zacílit střelu do prostoru jezera Utejbe je teorie vysloveně mylnou. A že vojáci byli na místě havárie jako první, to samo o sobě nic nedokazuje, ba právě naopak.
Vojenská posádka byla totiž vůbec nejblíže místu dopadu a dispečeři sem vojáky prostě poslali, protože byla nepochybně potřeba jakákoliv záchranná kapacita a kterákoliv volná ruka. Aby armáda dokázala perfektně zamaskovat místo tak, aby připomínalo havárii, nikoliv sestřel, potřebovala by mnohem více času. Hasičům nebo sanitákům by se asi blbě vysvětlovalo, proč mužičci v zeleném šíbují s troskama letadla sem nebo tam a házejí je po okolí za vrak, aby to prostě vypadalo, že se nešťastný letoun rozflákal o skálu. Nejrůznější publicisté i historici civilní letecké dopravy se tedy navzájem shodli, že příčina mohla být čistě technická. Letadlo, jak už dobře víme, bylo v perfektním stavu a havárii vlivem právě zanedbání technické kontroly vyloučili. Na to ale vyvstává docela zajímavá hypotéza směřující do pilotní kabiny. Piloti zřejmě špatně přečetli údaje z výškoměrů a pojali přesvědčení, že jsou jednoduše mnohem výše, a to až o několik stovek metrů nad okolní krajinou, než by být měli. V zemích socialistického bloku se na výškoměry udávala hodnota skutečného barometrického tlaku v úrovni konkrétního letiště, tedy takzvaná hodnota QFE. Věž Damašek ale udávala hodnoty tlaku přepočítaného na hladinu moře, neboli limitu QNH. Pilot si tak hodnoty zřejmě obyčejně a ve špatně osvětlené kabině prostě spletl. Dodnes ale zůstává bez odpovědi, proč špatnou výšku neindikoval tedy navigátor. Podle rozvrhu činností na palubě měl přistání vést, takzvaně mít na ruce, právě Stanislav Žižka, onen druhý pilot, a do výškoměru zanesl chybné údaje. Byl tedy nastaven řetězec nehod, jež už v 15. minutě z půlnoci nebylo možné zastavit. Otázkou také ale zůstává, proč kapitán údaje neskontroloval, ale pokud se oba muži skutečně tak moc neměli rádi, nemuseli jednoduše plýtvat drahocennou energii na debatu s kolegou, od něhož prostě chtěl mít co nejvíc klid. Bohužel to se podařilo už na pořád. Takže příčina pádu a největší havárie v historii československých státních aerolinií byla tedy obyčejná chybná komunikace. Tím jsme se dostali na konec a něco dalšího necháme si zase na příště.